Prosím? Buď tu budete jezdit slušně, anebo tu nebudete jezdit. Já nevím, kde jsme. Tak kudy se dostat? Ví. Ale je to už možná 14 dní. 14 dní, to jsem ještě neměl motorku. Nekecaj. Buď tu pojedete slušně, pojedete jako dvůr soukromý, anebo tu nebudete jezdit. Podívat tu koně pustené, občas jsou to děcka, malé, takže... Tak aspoň nám řeknete, kudy se dostaneme zpátky někde. Dolů? Jde, ale Jo? jako slušně tady před. Jo, dobré, já jsem nevěděl, kde jsme. Já se Jak mluvám. nevěděl, víš dobře ty si. Nevím. Tak jo, naschle. Tam vidíš horáky tady, ne? No, Hory. já nejsem zdejší, já to neznám.